Milé děti, dneska vás je tady moc hodně a mám z toho velkou radost. A já jsem se vás chtěl zeptat, jestli jste slyšeli už někdy, že se stal zázrak. Slyšeli? Ano? Ty ne? Takže možná někteří ani nevíte, co je to zázrak. A chtěli byste někdo říct, co to je za zázrak? Tak. Uzdravení. Tak může se stát takový zázrak, když se někdo uzdraví, že? A dneska bychom si chtěli v tom příběhu říct, jak se může stát v našem životě zázrak. Chtěli byste zažít zázrak, každý z vás? Ano? Můžeme říct, že už ráno, když se probudíme, tak je to zázrak. Můžeme říct dokonce, že když jste se narodili, tak to byl zázrak. Takže těch zázraků kolem sebe můžeme vidět více, ale vy si můžete každý z vás naplánovat, kdy se ve vašem životě stane takový zázrak. A já vám povyprávím příběh, který mě velice dojal a dojímal, když moje děti byly takové menší, chodili do základní školy a my jsme se učili společně vytvářet zázraky v životě. A víte, jak se začíná takový zázrak? Když se ráno probudíte a poprosíte Pana Boha, třeba aby se vám nic nestalo, aby vás vedl, aby vás chránil, nebo když jedete třeba s maminkou a s tatínkem a začínáte jízdu, modlíte se před tou jízdou? Ano? No a pak se může stát zázrak na cestě, který se stal třeba mně. Jednou jsem jel proti autobusu a tam byla zúžená vozovka. A na té mojí straně byla zúžená vozovka a já jsem viděl, že po tom chodníku vpravo jdou lidé, vlevo, že uhybá autobus zase někomu v protisměru. A já jsem říkal, no tak to je konec. To je konec. Já vrazím buď do toho autobusa, nebo na ten obrubník, nebo někde prostě vrazím. Já se tam nemůžu vlézt do té mezery. A v tu chvíli, děti, jsem byl šťastný, že jsem se modlil k Pánu Bohu, protože stal se zázrak. Já nevím, jakým způsobem, nevím, co jsem dělal s volantem, ale já jsem tu uzouko cestičku projel autem. A já jsem byl spocený. A já jsem byl vděčný Pánu Bohu, že se stal takový zázrak. No a takže my jsme se velice záhy, když naše děti byly malé, tak jsme je učili modlit se. A velkým modlitevníkem v naší rodině, víte, kdo se stal? Můj syn. On byl takový menší, třeba jako Kajoušek, takový taky mladý chlapeček. A my jsme prožívali všelijaké zkušenosti v životě a já jsem si vždycky říkal, další zázrak, další zázrak, další zázrak. A víte, jak se to stalo? Tak si představte, my jsme jeli do Německa, celá rodina. A my jsme procházeli takovým krásným parkem, myslím, že to bylo v Berlíně. A někdo zapomenul tam na lavečce nebo pod lavečkou ztracenou fletničku. Víte, jak vypadá fletna? Já tu jednu takovou mám, taková fletnička. Ona byla trošku jiná, tam máme taky nějaký obrazek. A ona byla taková hnědá, ale takovou fletničku. A já říkám, no tak to není obyčejná fletna, to je německá kvalitní fletna, to není nějaká dětská. A ten Nikoušek, on si ju tak držel a tak si ju stiskl k sobě. A říkají, mám fletnu, my se učíme ve škole na fletně hrát. Já mám z toho měl takovou radost. A potom jeho sestřička říkala, prosím tě, půjč mi. A on se trošku zdráhal a pak ji upůjčil, tu fletničku. A nevím, co ta jeho sestřička dělala, ale za chvilinku byla ztracena. A ten Nikoušek říká, kde je moje fletnička, kde je moje fletnička? A teďka Karinka říká, no já jsem ji měla, ale já nevím, kde je. A my jsme zrovna byli na
benzinové stanici. A víte, co se stalo? A byly prázdniny, zrovna teďka budou prázdniny. A my jsme měli hodně času. A tak my jsme chtěli hledat tu flétnu. A teďka naraz jsme hledali Nikouška, nám se ztratil Nikoušek. Já říkám, kde máme chlapce? A teďka já jsem ho viděl, jak je schovaný za regalama té benzínky. A víte, co dělal? On se tak postavil a tak před těma všema lidma, co tam byli, tak se modlil. Já jsem jenom viděl jeho pohled a hned mi bylo jasné, co dělá. A tak jsme byli rádi, že jsme našli aspoň Nikouška. A teďka sledujeme jeho reakci po té modlitbě. Otevřel oči, rovnou si to namířil ven a naraz jeho zrak se spočinul pod autem, skočil pod auto a vytáhl fletničku. A my jsme si říkali, jak to může vědět. A pro mě to byl zázrak. Jo, že i v takové situaci prostě rychle prostě si vymodlil tu svoji nalezenou fletničku. Takže to byla taková jedna zkušenost. Těch zkušeností byla možná stovka. A já vám řeknu ještě jednu. Možná dvě, jestli to stihnu. Víte, co to je toto? Prosím? Lano. Ano, je to lano. A k čemu se to používá, takové lano? Natahání aut. Ano. Na houpačky. Některý vynalizavý tatínek to může využít i takto, no. Ale je to tak, jak bylo správně řečeno, je to natahání auta. A my jsme jednou měli porouchané auto. A poprosil jsem kamaráda, on řídí autobus, to je profesionální řidič. A já jsem ho prosil, prosím tě, neotáhl by si to auto 10 kilometrů, já budu vzadu a ty budeš předu a budeš mě tahat a prosím tě, já bych potřeboval 10 kilometrů otáhnout. On říkal, samozřejmě, jsme tahali auta z Německa na laně, to vůbec není problém, já tě otáhnu. A my jsme vyjeli z domu a my jsme byli v tom nepojízdném autě vzadu s Nikouškem jenom, s nikým jiným a vpředu, což je zakázané, to mi až potom došlo, a v tom předním autě byl ten profesionální šofér. A my jsme neujeli ani jeden kilometr a on tak vždycky nějak najel, prostě nevím, jestli to byla moje chyba nebo jeho, asi obou, prostě nám se to lano čtyřikrát na tom jednom kilometru utrhlo. A víte, když se to lano utrhne a udělá se úzel, tak to lano se co? Zkrátí. A my jsme byli čím dál blíže toho auta. A já říkám, to už začíná být nebezpečné. Já říkám, co já budu dělat? A já jsem byl tak nešťastný, já nemám druhé lano. A já to potřebuji teďka rychle otáhnout. No a tak Nikoušek mi říká, tatínku, no tak se pomodlíme, ne? A já říkám, no dobře. No tak ten kamarád tam čekal v tom autě a my jsme se modlili. My jsme se v autě modlili, aby se už nám to lano nepřetrhlo. A teprve jsme měli ten největší kopec, který byl před námi strašně prudký, a pak jsme měli jet ještě prostě celkem 9 kilometrů jsme ještě měli jet. Kolikrát si myslíte, že se nám to lano přetrhlo? Prosím? Ani jednou. A pro mě to byl další zázrak, další vyslyšená modlitba. Víte? A chcete ještě ten třetí příběh slyšet? Ano? Dobře. Takže nevím, jestli režie tady má obrázek počítače, ale k nám, my máme takovou prodejnu zdravé výživy a prodáváme různé věci. A v té době jsme prodávali, po paletách jsme prodávali hodně takového pití všelijakého a přišel do našeho obchodu obchodní zástupce. A to je člověk, který by od nás mohl kupovat skutečně velké množství potravin, napojů. A já jsem si říkal, vytáhnu z té složky, už jsem měl velkou obchodní ceník, že mu dám ceny, aby se na to podíval, aby si to od nás koupil. No a ve složce už nebyl ani jeden ceník.
Já říkám, prosím vás, počkejte tady v obchodě, já mám opatro vyš kancelář, já vám to vytisknu a hned vám to donesu. A přišel jsem k takovému počítači na vrch a ten pan čekal tam dole pod okny a zapl jsem ho. Chtěl jsem ho zapnout. Zmačkl jsem ten knoflík a to nějak v tom bliklo a ten počítač byl vybitý, byl úplně, prostě nefungoval. A já říkám, do haje, víte, jak to je, jak se něco nepodaří, jak někdy jsou rodiče nervózní třeba, že? A já jsem byl strašně nervózní, říkám, teďka mám takovou příležitost, můžu podat paletu těch nápojů a já nemůžu ani mít poslední ceník a nemůžu si ho ani vytisknout. No a ten můj syn mě tak sleduje a říká, no tak tatínko, tak se pomodleme, ne? A já už jsem se tak jenom usmál a říkám, no Nikoušku, víš, jo, tak jo, ten pan sice na mě čeká tam dole, ale pomodlíme se. Nechtěl jsem zklamat jeho dětskou víru v Pana Boha, jestli mi rozumíte, ale už jsem ho připravoval na to, že když se pomodlíme, takže ten počítač prostě nebude fungovat. Já říkám, ano, Pan Ježíš vyslychá naše modlitby, dělá zázraky v životě, ale někdy si musíme počkat. Takže jsem uvedl tu modlitbu prostě do takového prostě kabátu, aby nebyl zklamaný, že když se pomodlíme a ten počítač prostě nepůjde, tak aby to prostě pochopil. No a tak jsem si s ním klekl, modlili jsme se, aby ten počítač se opravil, ale sám jsem dobře věděl, že když zmačknu prostě start na počítači a on se nezareaguje, takže to je nějaká vážná chyba. Protože vždycky to na poprvé prostě fungovalo. No, tak jsme se modlili, domodlili jsme se a já už jsem chtěl utíkat dolů za tím pánem, ať nečeká, že prostě dneska nebude mít ten ceník. A Niky mi říká, tatínku, kde běžíš? Zmačkni ten počítač. A já říkám, jo, vlastně, vidíš to. A teďka jsem se vracel v tom spěchu a tak jenom prostě, aby se neřeklo, tak jsem zmačkl ten počítač. A víte, co se stalo? Vytiskl se. Zapl se. Zapl se, ano. Já jsem nevěřil vlastním očím. Já jsem si říkal, to není možné. Ta modlitba zase byla vyslyšena. A ještě když je od dětí, tak to je strašně upřímné. Jestli mi rozumíte, děti. Protože Pan Ježíš řekl, nebudete-li jako děti, nevejdete do Božího království. Tak upřímně, jak děti se umí modlit, tak by se měli modlit i dospělí, i všichni lidé na zemi. Představte si, ten počítač se zapnul, já jsem vytiskl ceník a úplně šťastný jsem běžel dolů k tomu pánovi a dal jsem mu prostě tu nabídku, aby si mohl u nás koupit mnoho zboží. A tak jsem byl vděčný Pánu Bohu, že neutvrdil jenom toho mého syna a moji dceru a všichni, kteří se s námi modlili a manželku, ale že utvrdil hlavně i mě. Takže tak se vyrábějí zázraky, děti. Takže už máme odpověď na to, jak každý z nás může prožít každý den zázrak. A já bych vám moc přál, aby vždycky, nejenom tehdy, když se nám něco nedaří, abychom každý den přicházeli k Pánu Bohu v modlitbě a vždycky se mu svěřili s tím, co nás trápí a taky ho chválili za všechno, co pro nás učinil. Amen.